Před planetáriem Praha je unikátní exponát a chystá se ještě další překvapení. Více podrobností nám řekne ředitel planetária Jakub Rozehnal. Dobrý den, tady za mnou můžete vidět modul Apollo 11, přistávací modul, kterým před 50,5 lety přistáli lidé na měsíci. Je to mimochodem jediné místo na světě, kde se dovnitř do toho modulu můžete dostat a na vlastní kůži zažít, jak se asi cítili astronauti, kteří s tím přistávali na měsíci. Planetárium s tímhle s tím sledovalo docela úspěch. Na příští rok si chystám něco podobného. Budete se moct posadit do kabiny, jaké to plánu Atlantis, a zkusit si s tím opravdu přistát na letišti na Floridě. Nacházíme se v přistávacím modulu Apollo 11. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. I'm at the foot of the ladder. The lamp footbeds are only impressed in the surface about 1 or 2 inches. I'm going to step off the lamp now. That's one small step for man. Do přistávacího modulu Apollo 11 jste u pražského planetária srdečně zváni. Down,